Nebo za ty dva dny už jsem měl s tím vrtulníkem dost crash testů, už vím jak s tím líp. Já jsem spadl na teplo, že už s tím líp drb. Nesmím se. Kdyby se to dobral nějakou. Aha. Čoho potreboval som nový ze streamu? Ne! Ježiši Kriste. To... Kurva. Jak to levko. Níče. To tlačil ječko. Hodně muziky zavalo peněz. Ježiši Kriste. Ty jsi nikdy nekuřil? Ne. Já jsem kuřil 11 let. Aha. Odzaj? Zase poletím za Valkýrou jak čura. Ty jsi teďka letěl pryč? Teď jsem vyletěl. Tak to ti uložím, co se... Gong oznamil 11 hodin. To je pravda. Však ja som kúkol a hodinky akurát mi zrýchlo. Na druhom monitore, že... Prečo v poslednej chvíli som to strhol? Hajzl. Aha. Aha. Mi malém uši urvalo teď. Ja som len tak vypadl po tých civiloch. On tohle? Ježiši Kriste! Jsou vedle tebe. Jsou vedle tebe. Viděl, co to skurvene letá. Je zničený. Zdechnu! Pryč! To nemá krytí! Dostal! Hojka projel! Chyť to! Nestih se! Píče, to bouchne to letadlo, ale to je moc velká damage. Aha! Se zmuchlo a... No ale na autobus to nemělo, ty vole. Ještě draka. To si mi to nezvedá, jak chci si opravit, vole, ale tady... Kul, ty máš? Pole 01? Mhm. Cože? Aha. Portatundo. Mám tam vzít ponorku a rakety? Oje. Píči, ne? Ne! To ne. Mě ten skurvený policajt hodil do té vody, vole! Kurva. Já si prdel, že ten sferou to spamoval, vole, na tom letí. Jak tam driftuje s tím jedním autem? Ah! Počul dolů. Bacha před nám. Oho! Ne! A jsem v hajzlu. Kde jsi? Dole ve vodě. Dobrý, ne. jedu. Uf, ještě jak jsem to... Jak tě hrabnu! Alkoholik.
Uhni! Neprojdeš dál. A jak proletěla ta raketa? Vlek do toho hangáru. Čo nemáme? Jesu, do tanko. Tak teď už jste tady, teď už můžete spawnovat malý kryptu. Aha! Jak se srazili! on nás ramil, já jsem letěl rovně. Žere, vole, to si jako... Pás! Stalo to za to. Aha. Co jste tu robili? V tom našem apartmánu, tady v tom sídlovičku? Ano. Protože tam jsou trošičku pozvednutý ty... Ano, však jistě, že používají se novou tedy. Kurva. Střílaj, nepičuj. Ježiši Kriste! On se odstaral.